Scientia Humanitate Optima Meritis, Univerzita v Liège, to je z roku 56, Mezinárodní astronautická federace. Není to rok. Týhle si velice vážím. Universitas Masarykiana, Masarykovy univerzity. Česká vědecká společnost, ad laudamen honorem. Jo, tadyhle je Česká astronomická společnost, cena Františka Nušla. Leta, dlouhý leta jsem nebyl takhle hluboko v téhle škatuli. 25 let Polského tovaryštva astronautičného, rok 1980. Jsou to krásné kousky. Československá akademie věd za zásluhy o rozvoj ve fyzikálních vědách. Jo. Kdybych to uměl otevřít. Nádi Erné, Budapešť. No to je nejtěžší medaile, tu ani snad nevyzvinu. Ježišmarja, to jsou kila. Maďarská astronautická společnost. No to je opravdu ten nejtěžší medaile, co mám. Nikolaus Kopernikus. Jsou tam data Koperníkova života, ale není tam, kdy jsem jí dostal. No jo, víte, ono, když člověk žije dlouho, tak těch medailí se nashromáždí. Srp a kladivo za obětavou práci. Jej. Máte vědy, které přímo souvisí s lidskou činností. Chemie, výroba léků, vynalezení nových léků. To je něco, co okamžitě, ne okamžitě, nýbrž během poměrně malého počtu let, může být uvedeno do provozu. Astronomie je něco jiného. To je něco, co zaujme člověka, protože když se octne večer pod hvězdnou oblohou, tak začne přemýšlet. A začne si klást otázky, které si lidstvo klade už nějakou tu tisícovku let. A tím se líšíme od ostatních živočichů, kteří tuto otázku nemají. To je ta Nerudova báseň, jsou-li tam žáby taky, že na těch planetách. Astronomický ústav si v loňském roce postavil novou budovu a na té budově je kopule, která je natřena bíle, a tak je to vidět tím triedrem docela dobře, tak já tady můžu, mám tady vlastně přímý spojení vizuální s ústavem. Je to 5 kilometrů daleko. No a tam teda jsem trávil hodně svého pracovního času. Teď ovšem, co můžu, tak dělám doma, protože počítač mě před tohleto spojení dovoluje překonat. Na tento ústav jsem přišel v roce 1955, takže dnes už je to před 58 lety, jestli jsem to spočítal dobře. Nejdřív jsem se tady věnoval planetárním mlhovinám a galaktické soustavě a potom, když jsem měl své takové intermezzo v sekretariátu Spojených národů v New Yorku, tak jsem se začal zabývat problémy nám bližšími, tedy geostacionární dráhou, definicí kosmického prostoru, kosmickými úlomky a tak dále. A to jsou věci, které jsem dělal tak posledních 30 let. Naše situace po válce byla taková, že zde bylo veliké nadšení, byla tady spousta lidí, kteří se o astronomii zabývali, ale na druhé straně my jsme nezdědili po první republice žádné přístrojové vybavení, které by stálo za zmínku, nebo které by dovolovalo nějakou skutečnou vědeckou práci. Tak jsme došli k názoru, že co je potřeba, je dalekohled většího průměru, který by působil jako kolektor světla a dal nám tady vlastně tehdy za železnou oponou možnost, aby jsme dosáhli pozorování na světové úrovni. Původně na tomto místě visela vlaječka, kterou věnoval
Československu a zejména našemu ústavu astronaut Eugen Cernan, který je po otci Slovák, po matce Čech, takže to byl skutečný pravý Čechoslovák. Navštívil Slovensko a na té zpáteční cestě se ještě zastavil v Praze a nabídl našim autoritám, že tady odevzdá vlaječku, která byla s ním na měsíci. Jenomže vláda ho nechtěla přijmout, protože by to bylo jaksi oslava amerických vědeckých a technických úspěchů, tak to přehrála na akademii. Prezident akademie tím taky nebyl nadšen. Aby to bylo v Praze, to taky nebylo veliký nadšení. No tak si vzpomněli na Perka, který má dalekohled na Ondřejově a tam zanechal tu vlaječku, která je naše vlastně takovým nejcennějším objektem, který v té kopuli dalekohledu máme. Žádný katalog předtím neuváděl fotografie takovéhohle množství nebeských objektů, zejména tedy těch planetárních mlhovin. Je jich, myslím, že 1050 nebo dokonce něco přes 1058. No tak, jak vidíte, ty tvary a velikosti jsou nejrůznější, takže je taky problém, jak vlastně definovat planetární mlhovinu. No a protože v tom byly různé spory, tak kdo si kdesi navrhl, že teda planetární mlhovina je ten objekt, který je v tomhletom Perkově a Kohoutkově katalogu. Ovšem to není, to je skutečně jenom definice pro legraci, protože známe ty fyzikální vlastnosti těch objektů natolik, abychom mohli říct, co planetární mlhovina je. Teď už ovšem je nové vydání, které dělal Kohoutek sám. Tenhle ten katalog už je přece jenom půl století starý, takže ten už neodpovídá dnešnímu stavu. Dnešní stav je zachycen zase na tom novém katalogu. A za dalších 50 let budeme potřebovat další zase. Spirála je krásná matematická křivka, která se vyskytuje v mnoha různých jevech přírodních. I v astronomii spirála je známá ze spirálních mlhovin a geometricky je to podobná těm spirálám, které jsou tady u těch měkýšů. Nakonec jsem objevil, že tam je určitý systém vědecký, což mě teda jaksi přitahovalo. Je tady ten princip geometrický, což mě taky přitahovalo. A je to takový překvapení, že takový slimák nebo šnek, že dovede vlastně něco dělat, co je esteticky velice přitažlivé. Tak mě to zaujalo, když byl nějaký ten problém zaměstnání, no tak jsem se šel uklidnit mezi ty lastůry. Práce mě dělala radost celý život, tak jsem dělal to, co mě těšilo. No a když dneska přijdu k lékaři, tak mě řekne, no tak vy asi víte, co máte dělat, abyste se dožili vysokého věku, tak dělejte dál, co vás těší. No tak to dělám. Teď je musím nějak uklidit, ale ono jde o to, aby se vešli do té krabice. Protože jinak bych musel založit novou krabici. No, to snad to půjde. Tak ku podivu se to povedlo. Ještě víko. Ježišmarja. Uf. Já jsem ani netušil, že je to takováhle záplava.